Takže přátelé, teďka bych se zmínil o devátém Nazgûlovi, který se jmenoval Úvata, který byl také zván jezdec nebo koňák. Ze všech prstenových přízraků byl snad díky původu z divokých variagů také nejméně ovladatelný. Narodil se v jeskyních Ylbamary jako Úvatar Achev v roce 1972. věku. Jeho otec, Kjónit Achev, byl knížetem variagů z Liorky ve východním Chandu, kde v Olbamary žil s největšími v exilu. Úvata zvládal jízdu na koni překvapivě brzo i na variaga a prvního člověka zabil podle legend ve svých 7 letech. V 18. již velel křídlu jízdy ve zbouřenecké armádě vybudované otcem a právě útok jezdců, které vedl proti gardě krále variagů v bitvě u Nos Peka, rozhodl o vítězství a nastolení vlády jeho rodiny v horním Chandu. Kjónit Achev byl v bitvě zabit a druhý nejmocnější trůn v zemi variagů získal jeho bratr Mjónit. Kjónidův syn měl být zabit, aby se zabránilo možnému vzniku spoury, ale mladý Úvata uprchl na západ do města Sturlurstu, Chand, centra dolního Chandu. Tam ve službách krále 2/3 variagů Úriga Úrpofa získal přízeň, ocenění a přízvisko jezdec. V roce 1999 se stal vrchním velitelem králova vojska a nabité moci po roce využil, aby svrhl strůnu dynastii Úrpofů. Ještě téhož roku smetl strůnu horního Chandu strýce a stal se neomezeným vládcem všech variagů a celého sjednoceného Chandu. V roce 2000 se také poprvé objevil Chand v záznamech númenorejských a severanských kronikách. 2 roky na to jako mocný panovník přijal dar od souseda, krále Mordoru, a po své smrti, která ho, jak věřil, měla minout, se stal služebníkem vládnoucího prstenu. Úvata byl přes svůj nedostatek disciplíny temným pánem se značnou nevolí překusovaný, užitečným služebníkem a i nemrtvý zůstal nejrychlejším jezdcem a nejkrutějším válečníkem. Jeho přilbu s netopířími křídly bylo možné spatřit v první vlně útočících variagů ještě dlouho i v době, kdy vládl ohromné říši. Jezdec Úvata se nikdy nestal státníkem, politikem, diplomatem ani intrikánem. Zůstal až do svého konce obyčejným zabijákem. Neví se, kdy zemřel, stejně jako není známo nic o jeho rodině. Pravděpodobně nějakou měl, jeho nástupci tvořili jakousi linii, ale víme bezpečně, že následovníkům neprojevoval žádnou přízeň, naopak se snažil i jako přízrak vládnout Chandu pouze sám. Výjimkou byla po mnoha staletích Rýša, příbuzná z rodu Achev. I ona nosila na čele symbol netopíra na zlaté korunce a to byl dárek od Úvaty. Mordor měl vždy důležitého spojence v Chandu. Na brutalitu a dobyvačnost variagů se mohl Sauron spolehnout bez obav. Zejména za Úvatova panování se stali tito válečníci pádným nástrojem k splnění Sauronovy touhy po vládě ve Středozemi. Obsazení Nurnu a zotročení místních obyvatel zahájilo expanzi na jih a podpořilo i vstup moci Adunafel v blízkém Haradu. Dalších 1260 let Úvatovi nájezdníci napadali sousedy a rozšiřovali stín jižně i severně od své země. Sauronovi služebníci z Chandu ovládali všechny obchodní cesty podél Ered Harmal a ohrožovali Númenorejce v Haradu. V roce 3259 překonal jezdec s obrovskou armádou Relmeter a přebrodil Talad Hrant. 2 roky poté se Úvatovo vojsko spojilo s armádou říše Chej a dopomohlo k vítězství jejímu vládci jinému z Úlajry
Renovi a okupaci Chargagis Achar Chajany. Polovina kořisti putovala s Ulvatou do Sturlucu Chant. Velekrál Variagu byl za svého tažení Sauronem naléhavě odvolán. Númenorský král Al-Parazon se vylodil s velkou armádou v Umbaru. Po uvážlivém odhadu sil si ale pán prstenů na místo nejistého úspěchu ve válečném konfliktu zvolil zajetí na Númenoru. Své panování v Mordoru obnovil po pádu ostrova v roce 3319 a Úvata byl v jeho službách velitelem útoků na Rovanion a Itilien následující desetiletí. Se svým pánem byl v Barad-dûr až do poslední bitvy a ztráty prstenu a stejně jako on zmizel ve stínech v roce 3441. Ve Středozemi se objevil znovu ve 3. věku, kolem roku 1050 v jeskyních, kde se narodil, v Ulbamarl, v nejjihozápadnějším výběžku Efelduat. Zabil svého současného dědice na trůně, Uonida Irba, a v následujících 540 letech dobýval a zotročoval země na severu i jihu, které se za jeho nepřítomnosti dokázaly zbavit krutovlády Variagů. Království Chant pohltilo severovýchod Haradu a jižní Rhön, hranice se načas ustálila na západním břehu Talatrantu a jižním pobřeží vnitrozemského moře Rhön. Nuriagové z Nuradu a Azdriagové z východního Rhönu se stali podanými nemrtvého krále Chandu. Pouze hranice sousedních říší, ovládaných dalšími Ulairi, panství Adunafel v blízkém Haradu a Renovo v Chej Sard, zabránili Uvatovi stát se pánem celého středu Endoru. Bratkost vlády, pouhé silné ruky, se ukázala, když byl despota delší čas plně zaměstnán jinde. V roce 1640 se Uvata sešel s ostatními na Zgůli. Byl očekáván Sauronův návrat a Ulairi, služebníci, nejspolehlivější byli vykonavateli příprav. V roku 1854 po návratu do Sturlurstu Chant zjistil Ulvata ke svému zděšení a Sauronovi nelibosti, že se impérium rozpadlo a dále se štěpí na malá panství, vojenských správců a jiných samovládců, vzájemně se potírajících a celé kraje a oblasti si žijí po svém. Zatímco Ulvata tmelil s elitním sborem jezdců formou poprav, vypalování a masakru rozkládající se říši, sadil Saurona jinou kartu. Nuriagové, kteří měli být dalšími v řadě pacifikovaných, kvapně vstoupili do čerstvé konfederace východňanských kmenů, známé později na západě jako Vozatajové. Sauron sjednotil Azdriagy, Sagaty, Logaty a jiné východní kmeny. Zcela záměrně vynechal jakékoliv jednání s Ulvatou a naopak okázale projevoval prostřednictvím poradců a poslů přízeň Ulvatovi dědici, známému jako Ovatar Achev, neboli Ovata první. Ten díky nesmrtelnosti krále Nazgûla živořil v brázdě Chandu. Pokořený Ulvata skřípal zuby, ale nezasáhl ani, když s Ovatarovým svolením prošli brázdou Chandu Igatové, hledající nové pastviny. Igatové byli nejvýchodnějším kmenem Vozatajů a tato konfederace tehdy, v roku 1856 a dalších 43 let, zasazovala kruté rány Dunadanům na severu a Severanům a byla proto Sauronem chráněna a protěžována. Devotní, ale krátkozraký Ovatar, snad v domění, že mu temný pán umožní vládnout Chandu, sestavil vlastní vojsko z bojovníků Igatů, Variagů a Haradrim a za účasti samotného velenáčelníka Vozatajů Avase III. A jeho sboru válečníků zaútočil roku 1944 na Itilien. Útočníci ale byli poraženi Ernilovou gondorskou jižní armádou. Devátý z Nazgûlů se projevil až v roce 2000,
kdy obléhal a posléze dobil se dvěma dalšími prstenovými přízraky Minas i Tyl. Tomu se vrátil po 3 letech a rok 2003 byl posledním rokem jeho králování Variagům. Následujících 67 let sloužil jako kurýr mezi Camulem a v Dol Guldurů, černokněžním králem v Minas Morgul a Sauronem v Barad-dûr. Zabezpečil vládu temné moci na Gorgorotu a v roce 3018 byl poražen, když vedl útok na říši lesních elfů v Eringalen. Byl pověřen společně s Camulem a Adunafem pátráním po jednom prstenu v Nan-Anduin. Ulvata byl pravděpodobně Nazgûlem, který k smrti vyděsil Grímu a nechal se oklamat Sauronem. S dalšími Ulairi pročesával kraj a hledal pytlíka. Dol Guldurů se z černých jezdců spláchnutých u Lach Bruinen objevil jako první a na okřídlené stvůře doručil zprávu o fiasku do temné věže. U Morannonu bojoval s velkými orly a zmizel na obloze nad Orodruinou v okamžiku zničení prstenu, kterému sloužil. Takže jako prameny jsou tady zmiňovány John Roland Reval Tolkien a jakýsi P.C. Fenlon. Je to vlastně taková zpracovaná jedna z postav mistrova díla, to znamená díla profesora Tolkiena, abyste věděli zhruba, kdo byl který Nazgûl. Já se pokusím probrat všechny postupně, takže tady to byl ten 9. Byl jakoby nejméně podstatný, nejslabší, ale přesto jsem teďka se pokusil něco říct o jeho historii, o jeho minulosti a o jeho činech. Takže tady to byl 9.